OK, já tě vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem v kasinu Apollo Games, kde se podíváme na hru Crystal Miners. Tento automat má 40 výherních linií. Je tady symbol Wild, který nám nahrazuje všechny symboly, kromě symbolu bonusového. Dále je tu bonus, který nám spouští 5 až 15 volných zatočení, podle toho, kolikrát nám ten bonusový symbol padne. Nejlepšími symboly jsou pak Smaragd, Aquamarine, Křišťál. Tady si úplně nejsem jistý, takže to budu říkat zlato, i když vím, že to zlato není. Tady to může být nějaký třeba safír, pak nějaký oranžový kámen, asi rubín a růžový kámen. Dále tento automat nabízí 3 zajímavé funkce, mezi které patří respin, swap a mining. Doufám, že nám alespoň jedna z nich padne, vysvětlíme si to když tak za chodu. Tak jo, já to nebudu dál zdržovat, jako vždy, v kreditu mám připravený litr. Točit začneme za 20 korun, takže to nebudu dál zdržovat a jdeme na to, bonus, druhá točka, pojď. Tak, veliká škoda. To by byl zajímavý začátek, tak. Kolik? 12 korun. OK. 8 korun, zatím docela jako, pozor, tohle je nejlepší, ten nejlepší symbol. Smaragd. OK. OK. Nechám to načíst, nebudu to přeskakovat. Pojď ještě. Tak jo. Tak jo. 1032 korun, dámy a pánové. Asi na pátou točku. Paráda. Takhle to má vypadat. Takhle si to představuju každý video, ty vole. Díky. Super. Krásný big win. Paráda. Tak, teďka chytit ještě bonus. A jsme komplet. Super. Wow, no tak. Tohle je veliká škoda. Tohle je veliká škoda. Tam mít jenom jeden blbej smaragd na tom prvním bálci. Ty vole, to by byla neskutečná výhra. Hezky, 8 korun. Díky moc. Aspoň něco, tady to padá docela často, každopádně ty výhry nejsou úplně největší. Ale aspoň vám to vždycky pokryje třeba tak půlku točky. Jednou za čas se vám může povíst nějaký pořádný big win. Jako se povedl právě mě před chvílí. Hezky. Dvacka. Vrátila se nám točka. Abych se přiznal, tak tenhle automat hraju úplně poprvý. Úplně nejsem jeho fanouškem. Samozřejmě ho znám. Vím, že existuje. Bonus. Každopádně pokud mám teďka pane bonus, tak budu jeho největším fanouškem. A bohužel nic. I tak 56 korun. Lepší než nic. OK. Bez propojení, to se docela divím. Znova. Bonus. Tak opět se nám tady opakuje ten vzorec, o kterém jsem mluvil minulý video, že po každý začátku vyhráme bonus, prosím. Vyhráme docela dost a pak nás to pomalu začíná sjíždět. To stejný se opakuje i teďka. Zatím teda. Prosím, není šance, aby nám ten bonus nepadl. Není šance, pojď. Jeden symbol. Prosím. Ach jo. Škoda. Bohužel, bonus nám dneska není nejspíš souzený, ale pozor, máme tady swap. Swap funkci, která nám zajistí výhru. Uvidíme, kolik to bude. 140 korun, pěkná, 7x. Paráda. Tak jednu funkci už jsme viděli. Tohle nebudu komentovat. Jedeme dál. Hezky.
Rubíne. 4 koruny, tak to je zatím asi nejmenší výhra, kterou jsme tady viděli dneska. Ne, no, mě spíš baví automaty, kde plácnu, točíte za 20 korun, tak nejmenší možná výhra je třeba 20 korun, ok, ta vratka. Tyhle ty výhry, 2korunový, ty vole, za 20 korun točka mě úplně nebavěj. Jako chápu, jak ten automat funguje, každopádně je to takový, nevím no, asi nic pro mě. Hezky, něco se děje, hádám, že to je ta láva, je to tak. Tak pojď. Počkej, to je dead spin, ne? Nebo ne? Jak to funguje? Teď si úplně nejsem jistý. OK. Tak, dobrý. Už jsem myslel, že to byl dead spin. Každopádně, pěkná výhra. Cože? Litr? OK. Tak to jsem nečekal ani trochu. Je pravda, že tohle je jeden z těch lepších symbolů, takže... To dává smysl, každopádně. Tolik jsem nečekal, wow. OK. Tak jo. Druhá tisícovka, další backwin. Tak Crystal Miner se zatím velký překvapení. Tohle je zrovna automat, u kterého bych jako úplně neřekl, že máte šanci vyhrát tolik peněz za tak krátkou chvíli. Každopádně, jak můžete vidět, možný to je. Což je určitě fajn. Tak jo, dáme ještě pár toček. A viděl bych to nakonec. Chci si opět něco málo odníst. Je to tady, prosím, ten bonus, pojď na závěr. Krásný bonus. Neříkejte, že by to nebyl pěkný závěr. Tak, klasika, jak už to u mě bejvá. No nic, no. Hele, na druhou stranu nemůžu si absolutně stěžovat. Padly nám dva krásný bikviny. Takže... Hele, na to, že nám tady projíždějí bonusy. Na to už já jsem si zvyknul za ty videa, co mám natočený. Takže mě to už jen tak nerozhodí. Pohoda. Dáme na závěr. Pár toček za 30. Třeba něco ulovíme. Dáme si spodní hranici. Tak co, kolik to bude? Víte co, dámy a pánové. Dáme dvě točky za 25 korun a necháme to bejt. OK, dámy a pánové, končíme na 2000. Krásná tisícovka do plusu. Dalo by se říct, že jsme vytáhli to, co jsme tam minule nechali. Takže za mě určitě krása. Crystal Miners. Příjemný překvapení. Nečekal jsem, že tenhle automat může naložit tolik za tak krátkou chvíli. Každopádně stalo se, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nahoď tady like, nahoď tady odběr, já se na to budu těšit u dalšího videa, zatím se měj krásně a čau.